Dneska si zahrajeme hru jménem Gerobox, takže doufám, že se vám video bude líbit, dejte mi like, odběr, no a my můžeme jít na to. Jsme tu na spavnu hned takhle. Vidíme tu nějaké ruské auto. OK. Staví se tu něco. Je tu nějaká vila a človíček. Takže já ho zkusím fláknout, jestli to jde. Nic mi to nedělá. Fuj. Počkej. To je krev. To je krev z nosu. Dá se tady vzít nějakou zbraň? Dá třeba laser tady. Co to je laser? Jakože tě skoro ten policejní laser. Asi jo. Už se mi zase nabil. Aha. A dá se do něj nějak střelit. Fuj. To jsem nebyl já. To ani nevím, jestli můžu dát. Fuj, to ani nevím, jestli můžu dát na YouTube. Ble. Fuj. Dá se rozbít sklo? Tak, to je mega realistická hra. To je mega. A za chvilku to bouchne. I dokonce se dá píchnout kolo. Poslední střela. A už to hoří. Fuj. OK, jdeme dál. Tamten je už mrtvý. Co to teď bylo? Teď se mi to seklo. OK, tak jdeme jinam. To já můžu lítat. Jo, já jsem zmáčkl pírko, aha. Jsme tady už. Vezmeme si třeba NPCčko, třeba Prison z lodi. A jak je sem dát? Jo, tím pluskem jedním. Aha. Zkusím je teď nějak. Mě zajímá, jestli ho můžu. Toto si vyzkoušíme, toto si vyzkoušíme a toto si vyzkoušíme. Jseš mrtvej? Sorry, kámo. Fuj, to je fakt jako hnusný. On ještě kašle, vy to neslyšíte, ale já to slyším, on kašle ještě k tomu. Blbě se mu dejchá. OK, když ještě střelím tímhletím. Teď mi něco řekla. Fuj, chudák. A to legendární, nevím, jestli to můžu dát vůbec na YouTube, ale to legendární pořád tu není. Tak to zabilo i mě. Lidi, další část bude, když mi dáte 3 lajky a uděláme z toho nějaký minifilm. Doufám, že se vám minifilm bude líbit a zatím asi se ještě naposledy se podíváme tady na hotel. Nějaký a potom už to vypínáme, protože mám teď hodně málo času. Teď se to seká mega, nevím proč, ale nevadí. Za 3 lajky nebo za 2, já nevím, kolik jsem říkal, tak natočím druhou sérii, ale zase to byl nějaký minifilm, takže zatím čau, s vámi byl Gamík a prostě čau čus.